Princip působení biorezonanční metody má biofyzikální základy. Pro její pochopení je třeba vysvětlit, že hmota, tedy každé tělo, se skládá z milionů částic zhuštěné energie. Hmota má dvojí aspekt. Jednou jako částice a jednou jako energie, která uvolňuje záření. Proto má hmota své vlastní vlnové délky a vlastní frekvenční vzorec. Stejně tak je tomu například u bakterie, toxinu nebo potraviny. I hmotné částice v těle, buňky, vysílají a přijímají vlny pomocí speciálních frekvenčních vzorců. Buňky v těle neustále vzájemně komunikují. Dokud spolu umí tělesné buňky bez zábrany komunikovat, je vlastní regulace těla neporušená a takové tělo můžeme nazvat jako zdravé. Pokud se však do těla dostanou nechtěné látky, naruší komunikaci mezi zdravými buňkami. Porucha frekvenčního vzorce vede nakonec k chybné funkci buněk. Pokud tato chybná funkce bude nadále přetrvávat, může dojít k tělesným symptomům. Biorezonanční metodou působíme terapeutickými frekvenčními vzorci proti škodlivým frekvenčním vzorcům. Dojde k uvolnění toxinů, redukci rušivých frekvenčních vzorců a následně k jejich úplnému rozpuštění, eliminaci. Buňky opět nerušeně komunikují. Samoregulace a samoléčebné síly těla jsou opět funkční.